Ahoj lidi, vítá vás Michal. Zdravím se z jednoho velmi důležitého věci. Právě jsem se překliknul, když jsem šel na YouTube. Dívejte se, mám velmi pomalý počítač, tohle je můj záložní. Tak, to budete mít asi rozmazané. Smažu a napíšu tam R. Ano, Juru. Enter. A sledujte. Načítá se to dlouho, hodně dlouho. Jinak jde o malware. A vám to ukážu. No, vidíte? Je to tady. Můžete si to přečíst. Takže, všichni, co máte rádi YouTube, zapamatujte si, vždycky ho pište pořádně a nepřehlídněte si. Jestli nemáte antivirus nebo používáte nějaký slabší, tak je to instantně pro vás. Já se toho katu ruce, ty vlogy. Tak to je vše. Naschle. Jo a příští let's play.